Dobrý den. Často potkávám lidi, kteří se mě ptají, jak probíhá problematika ve vězení, když je některý vězeň, který chrápe. Ne nějaké pochrápávání, ale když skutečně chrápe, kdy je toto řezání motorovou pilou, kdy je to fakt jako neúnosný. A musím říct, že nejenom ve vězení, ale samozřejmě jsem slyšel různé zážitky z vojny, kde lidi na vojně taky tomu se nemohli vyhnout. Ale mohu vám říct, že teď, jak hodně lidí se dostává do nemocnice s problematikou, která dneska je teda všude přítomná, že jo, tak tito lidé mi říkají, hele, to je něco tak strašného, když fakt je zlé a ještě tam někde vedle tebe leží někdo, kdo skutečně chrápe, tak to je prostě neštěstí. To už fakt nevíš, jestli se zblázníš nebo nezblázníš, nebo co uděláš nebo neuděláš. A já teda musím hned na začátku říct, že já mám to obrovské štěstí, že jsem se vždycky obával, jestli taky nechrápu. A každého, koho jsem se zeptal, kdo se mnou spal v jedné místnosti, tak mi každý řekl, ne, v pohodě, nechrápeš. Kdyby schrápal, tak jako řeknu, jako ne. A sám jsem teda nikdy neměl ten pocit, že bych chrápal, jo. Takže doufám, že já jsem sám nikdy nikoho neobtěžoval, neobtěžuji chrápáním, protože je to nepříjemný, je to fakt problém. Sám jsem zažil několik takových lidí, kteří chrápali opravdu brutálně. Jeden z nejbrutálnějších lidí, koho jsem znal já, který chrápal, byl Ivan Roubal. Ivan Roubal mě vždycky fascinoval s tím, když přišel na vycházku ráno a říkal mi, Jirko, já jsem se vůbec nevyspal, já celou noc jsem zůru. A říkám, Váňo, prosím tě, nekecej, vždyť já tě slyším chrápat přes 3 zdi. Když byl Váňa Roubal ubytovaný ve Valdicích, v cele vedle mě, tak jsem s tím měl problém. Nebyl se mnou v cele, byl vedle mě v cele. A já vás ujišťuji, že když jsem šel spát, tak jsem se snažil rychle usnout, jenomže mi to bylo prdplatný. Protože mě každou hodinu ti bachaři stejně vzbudili těma kontrolama, jak každou hodinu chodili kontrolovat, jestli tam jsem, nejsem, jestli spím, nespím. Takže stejně jsem se nevyspal. Ale aspoň jsem chtěl vždycky trošku zachytit zavčasu, než ten Váňa jako usnul on. Protože on jak usnul, tak vás ujišťuju, že normálně se mnou se chvěla postel. On tak chrápal, aby se tomu rozuměli. Ve Valdicích byli na celách pro doživotní vězně přišroubované postele ke zdi. To znamená, že tam byl takový speciální rám, v tom byla jako matrace, ale ten rám byl našroubovaný na zeď. A když jste měli tu smůlu a ten rám byl byli jste v cele, kde z druhé strany v té zdi, z druhé strany byla přišroubovaná ta postel taky, tak to vlastně byla jedna konstrukce prošroubovaná skrz tu zeď. Takže jestliže já jsem ležel na posteli a za zdí ležel Váňa na posteli a začal chrápat, tak normálně moje postel drnčela. To bylo něco neuvěřitelného. Vždycky, když jsme to řešili, tak každý říkal, to není možný. Takže jsem byl fakt rád, když mě zase přestěhovali někam jinam, a já jsem nebyl vedle Váni Roubala, protože Váňa Roubal prostě, když chrápal, tak to byla tragédie. Ale on potom skutečně byl ode mě 3 celý daleko a já jsem ho pořád slyšel, jak chrápe. Prostě to je hrůza. A když si představíte, že takovýhle člověk je v cele nebo v ložnici, kde spí 10, 12, 16 lidí, no tak ti musí být na mrtvici z něj. Ti z něj musí být na mrtvici. To jsem zažil tohleto opravdu s Ivanem Roubalem a to bylo něco nechutného, naprosto neakceptovatelného. A nebyl se mnou v té místnosti. Jo. Stejný problém nebo podobný problém měl údajně Ivan Jonák, který o tom mluvil dřív, že on v noci chrápal, tak ty lidi ho nesnášeli, tak on celou noc proseděl na záchodě, kde na záchodě maloval, psal dopisy, čet si tam a jed tam, prostě kdy on ty noci trávil na záchodě, aby ty lidi prostě v té celé vůbec se mohli vyspat. On se vždycky pak vykládal tak jako, že mu to vyhovuje, že on tam má klid, jo, ale a je to přesně ono. Ivan Roubal vážil nějakých 140 kilo,
Ivan Jonák vážil 150 kilo, takže samozřejmě, že tyhle ti tlustí kluci, nebo takový teda řekněme svalnatější kluci, tak ty s tím mývají problém. K tomu řeknu jako zážitky další, kdy kdysi dávno, když jsem byl ještě jako mladý kluk, tak vím, že prostě v ložnici, kde spalo 12 lidí, tak tam prostě jeden člověk chrápal a chrápal opravdu taky brutálně. No tak ti lidé vymýšleli, co jako na něj, co na něj, tak ho polejvali v noci vodou třeba. Jo. Kdy on chrápal, v něj strkali, strkali, nechrápej, on se otočil, chrápal, polejvali ho vodou. Takový, co dělali na jiných celách, to já jsem, tam, kde jsem byl já, tak já bych to jako nedovolil, jako to zase potuď potuď, ale kdy prostě člověku, který ležel, tak mu mezi prsty strčili papír a zapálili mu ho, až se spálil si nohy, že jo. Ten člověk se pak bál usnout. Takovýhle věci prostě byly prostě na denním pořádku a ti lidé chrápající měli opravdu těžký život, ale i ti, co to měli poslouchat, měli těžký život. Představte si, že dřív přece jenom, když ti vězni museli opravdu v práci makat, šli na šichtu, kde pracovali u otáčecích strojů, kde byly brusky a leštičky a oni tam museli být ve střehu, aby se něco nestalo. A teď celou noc se nevyspali. Teď pořád tam někdo chrápal tak, že všichni prostě nevyspali. A když ono to trvá jako jeden den dobrý, druhý dobrý, ale když už to trvá týden, měsíc, tak je to prostě průser. S těma lidma nikdo nechce bejt. Dochází k tam šikanám, dochází tam k nás, nakonec dojde ke rvačkám. Prostě je to problém. A dneska, když to slyším, potkávají mě lidé, kteří mi o tom povídají, co kde zažili a vemte si, že jsou lidi, kteří za mnou přijdou a řeknou, ale jako já se bojím jít do vězení, protože já chrápu a oni mě tam budou jako vyloženě ubližovat, že jo, kvůli tomu. Tak jako mě tak napadla taková zajímavá myšlenka. Já tady samozřejmě už dřív jsem slyšel, jak se to řeší, neřeší a musím říct, že samozřejmě existují různé varianty, jo. Myslím si, že je dobrý, když někdo, kdo má opravdu problém s chrápáním, aby zašel k lékaři a zkusil se s tím lékařem jako poradit, co se s tím dá udělat. Teď tady zdůrazním, že samozřejmě si pamatuju, jak mi z Světle nad Sázavou i z Opavy, z těch dvou ženských věznic, psali různé dámy, slečny, paní, ženy, a mezi nimi taky byli jako takoví, kteří právě měli tenhle ten problém. A ptali se mě na to, že chrápou a že tam mají chrápající ženskou a tak dál. A co s tím? A jak to řeší chlapi? A jestli bych jim neřekl, neporadil, co já? Takže je to fakt jako problém jako všech. Jo. Samozřejmě, že asi většinou chrápe víc obecně mužů než žen. Ale to, že se to týká všech, se to týká všech. Jo. Takže pokud jdete do vězení a fakt máte velký problém s chrápáním, tak se pokuste to vyřešit zavčasu, protože v tom vězení s tím bude potíž, skutečně potíž. A já třeba jsem mluvil nedávno s jedním doktorem a on mi vykládal o tom, jaký jsou s tímhletím problém, jak se to řeší, neřeší. Takže určitě je problém laserem. Laserem se dá řešit strašně moc věcí. Za peníze zaplatíte si, ano, jako funguje to tak. Ale jako jsou taky možnosti, třeba teď tak bydlím v Brně tady, jo, tak jsem získal informaci, že v Brně, v Bohunicích, v nemocnici, tam je prostě prostor, kde oni, když tenhle ten problém máte, tak vás tam nechají celou noc spát, jako jdete se vyspat do nemocnice, kde se měří intenzita hluku, kde se měří, proč vlastně chrápete, jak to probíhá. A ten lékař to prostě vyhodnotí to, má tu možnost, vyhodnotí to a řekne vám, co teda tam jako je za problém, jaký tam problém je, není. A docela úsměvné bylo, když mi říkal, jako když se ho jednou na to ptali, jestli je nutný, aby tu operaci podstoupili, tak on jako říkal, já jsem ty lidi nechal na přístrojích, skutečně na přístrojích celou noc a ukázal jsem jim, jaký to problém je. Jo. A když se ho ptali, jako jestli teda by to přece jenom nešlo tak, že by to někdo jako unesl v jejich okolí, tak on jim říkal jako vtipně, no víte, kdybyste žil v kanadských lesích, někde uprostřed Kanady, kde jsou jenom medvědi, tak možná, že ty medvědi by od vás utekli daleko, ale nikdo jiný by nemusel utíkat. Ale tady jste prostě v civilizaci, jste mezi normálními lidmi
a je potřeba to doopravdy nějak vyřešit. Jo. Takže tenhle ten problém tady existuje, je, a já zase, když se na to jako znova podívám z tohohle toho pohledu, kdy ti lidé mi o tom chrápání fakt jako vykládají neuvěřitelné zkazky, co všechno zažili za hrůzy, jak se lidi rozváděli kvůli chrápání, jak nejdřív prostě opravdu museli spát každý někde jinde a nakonec to končilo krachem vztahu. A to bylo, mluvíme o rozvodu, ale už jenom o tom, když spolu jenom někdo chodil, jo, tak ty lidi se rozešli vlastně kvůli tomu, že chrápání bylo naprosto nepřekonatelný problém. A jasný je to, že skutečně ta možnost řešení toho problému tady existuje a rád bych fakt všem doporučil. Já vím, že řeknete třeba, tak co, tak chrápe, no, ale někomu to může opravdu hodně stížit život v civilu, na to v tom vězení, jo. Já nechoďte do vězení, samozřejmě, jo, tady platí to, co vždycky říkám, vykašlete se na to, pokud to jde, nikam nechoďte. Zrovna dneska mě potkal jeden pán, říká mi, já jsem četl krásný článek, kde o vás psali, jak vy jste jako teďkon vzornej a že vedete spořádaný život, no to je tak úžasný, vydržte to ještě chvilku, ještě ty 3 roky, teď už vám bude 4 roky, že? Tak ještě 3 roky to vydržte a ať se tam nedostanete zpátky, my vám to hrozně přejeme, tak já tím chci říct, že se s tímhletím fakt setkávám, jak mi to ty lidi přejou, aby do toho vězení jako zpátky jako nepřišel. A já tohle to samý přeju vám všem, do vězení fakt nechoďte, je to zbytečné, je to ztráta času. Já vím, že se tam může dostat každý a za úplně podivnosti, jo, kdy teď jsem zrovna viděl, prostě jak za jednu věc jeden člověk dostane 3,5 roku a druhý člověk za to samý dostane 11 let a třetí člověk za to samý dostane 18 let. Jo, ta justice prostě naděluje lidem tresty, jak se komu zlíbí. Jo, je to naprosto individuální. Jo, ta svévole těch soudců, vyloženě jste odkázaný na to, co tenhle ten Bůh, co si o sobě myslí, že je Bůh, tak co prostě on si usmyslí. A to se stane. Takže znova opakuju, pokud to jde do vězení, fakt ne, snažíme se tomu vyhnout. Já se tomu snažím taky vyhnout. A samozřejmě může se stát cokoliv. Jo. Takže vrátíme-li se k chrápání, myslím si, že tohleto téma by se dalo rozvádět na hodně dlouho. Já si pamatuju jednoho člověka ještě kdysi dávno, když jsem byl na Borech, tak ten člověk prostě to samý zase, jo. Měl 140 kilo, tam pracoval ve věznici, chodil mimo věznici do prasečáku, tam krmil prasata a on se tak i choval. Jo. On prostě přišel, tam mu v kuchyni mu dali do sklenice vodokurek do 3-litrový nebo 4-litrový, já nevím, jak je velká ani, jo, tak mu tam nalili, byly buchtičky se šodo, tak oni mu tam nalili to šodo, to znamená, to nebylo šodo, ale byl to puding, že jo, byl to tekutý puding, tak plnou tuhletu sklenici, dali mu celou tašku těch buchtiček, on to do sebe celý narval, nalil do sebe tohleto všechno jídlo a natáhnul se, lehl si na záda a chrápal tak, že 40 lidí kolem, kteří měli celu s ním a vedle celý s ním, tak se nikdo nemohl vyspat. A když ho budili, tak nebyli schopni ho probudit prostě. Oni do něj kopali, strkali. Ne. A tenhle ten člověk ráno vstal a měl z toho hroznou legraci, jak všichni ostatní kvůli němu nespali. Já víš, oni přijdou a oni jsem nevyspali. Já jsem spal dobře. A takhle se mi tam chlubí. Jo. A já když mu řeknu, jako uvědomuji si, že kvůli tobě nespějí desítky lidí. Co mě je do toho? No a potom, když teda někdo to už nevydrží a udělá teda nějaký takový zákrok, který je samozřejmě nesprávný, ale už to prostě nemůže vydržet a pak tam dojde k tragédii, tak se tomu všichni diví. Ale nikdo to neřeší. Proto znova říkám, že by bylo fajn, pokud tenhle ten problém máte, zkuste se zeptat svých drahých poloviček, jak to vnímají v noci, jak to vnímají ráno. A oni vás třeba milují, ale vám to třeba ani neřeknou. A vy třeba byste mohli zase pro ně něco udělat. Že teda, když je milujete, tak byste vy mohli být ti ohleduplní a vstřícní a zkusit jim zpříjemnit trošku ten večerní noční spánek, abyste spolu mohli žít úplně v pohodě a ne, že vy sobecky prostě chrápete, no a co, ten druhý se zblázní. To myslím, že platí opravdu pro všechny. Jestliže někoho máme rádi, tak proč bychom neudělali něco, aby jsme jako mu taky vyšli trošku vstříc.
nechci tady dál tyhle věci rozvádět. Myslím si, že problematika chrápání je uzavřená. Přeju vám, ať nikdo nechrápete, a kdo chrápete, skutečně zajděte za odborníky a zkuste to řešit. Pro všechny jenom pozitivu. Pro nikoho to nebude nic špatného. Nic na tom špatného není, zkuste to vyřešit. Přeju vám krásný dny. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr a zvoneček. Těším se u dalšího videa.